V Bibli čteme, že Ježíš Kristus opět přijde. Přijde na svět podruhé. První list Tesalonickým, 4. kapitola, 16. verš. Zazní povel, hlas archanděla a zvuk Boží polnice, sám Pán sestoupí z nebe a ti, kdo zemřeli v Kristu, vstanou nejdříve. Potom my živí, kteří se toho dočkáme, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích vzhůru vstříc Pánu. Očekáváme druhý příchod Ježíše Krista. Čekáme na vzkříšení zesnulých. Nabízí se však otázka, má to nějakou logiku, že tomu věříme? Má smysl očekávat tento závěr, nebo je to pouze snění? Já osobně věřím v Kristův příchod z jednoho logického důvodu. První Kristův příchod byl předpovězen. A to stejným způsobem, jakým je předpovězen i druhý příchod. A je patrné, že první příchod se odehrál přesně tak, jak byl předpovězen před stovkami let. Na některá proroctví se podíváme. 700 let před narozením Krista bylo Izajášovi řečeno. Jak čteme v 7. kapitole, 14. verši. Proto vám dá znamení sám panovník. Hle, dívka počne a porodí syna a dá mu jméno Immanuel, to je s námi Bůh. Zde je tedy konkrétní proroctví, které se v Kristu naplnilo. Nebo Micheáš, 5. kapitola od 2. verše. A ty, Betléme Efratský, ačkoliv jsi nejmenší mezi judskými rody, z tebe mi vzejde ten, jenž bude vládcem v Izraeli. Jehož původ je od pradávna, ode dnů věčných. Zde je přímo uvedeno rodiště Ježíše Krista. 500 let předtím, než přišel na svět. U Izajáše také čteme o Kristově smrti. Kapitola 53 od 5. verše. Jenže on byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost. Trestání snášel pro náš pokoj, jeho jizvami jsme uzdraveni. Všichni jsme bloudili jako ovce. Každý z nás se dal svou cestou. Jej však Hospodin postihl pro nepravost nás všech. Toto je nejdůležitější proroctví o Kristu, protože vysvětluje důvod jeho smrti na kříži. Nejen skutečnost, že zemřel, ale také proč za naše hříchy. Vidíme tedy, že mnohá proroctví se naplnila narozením, životem a smrtí Krista. Když je sečteme, jedná se o 330 proroctví, která došla naplnění při prvním Kristově příchodu. Když si uvědomíme, že se vše plní, pak je snadné přijmout, že také ta proroctví, která ukazují na druhý příchod, budou naplněna. Vysvětlím to na příkladě. Představte si, že vám řeknu, že dokážu předpovědět výsledky fotbalového mistrovství, evropského nebo světového mistrovství. Řeknete, že jsem se zbláznil. Představte si, že vám dám seznam utkání se všemi výsledky. I to, kdo dostane žlutou a červenou kartu a jména těch, kteří dají gól. Pomyslíte si, že to je šílené. Co ale nastane, když začne mistrovství Evropy a první zápas dopadne přesně, jak jsem řekl? Napadne vás šťastná náhoda. A když další zápasy dopadnou tak, jak jsem předpověděl, poroste vaše víra v moje předpovědi? Některé možná napadne, že jsem napojen na mafii.
což je vzhledem k manipulaci zápasu možné, ale nedokáží zmanipulovat celou historii. Bible je totiž plná proroctví, která se naplnila na politické scéně. Celosvětovém vývoji, například předpovězené čtyři světové říše a podobně. Manipulace není možná. Pokud zjistíte, že moje předpovědi se plní po celou dobu až do semifinále, jak zareagujete? To je jednoduché. Zkušenost vám ukázala, že mým tipům lze věřit a všechny své peníze vsadíte na můj tip ve finále. Uděláte to z prostého důvodu. Proč tisíce a miliony lidí sází svůj vlastní život na slova Bible? Věří totiž, že Kristus znova přijde, protože sledováním proroctví je zřejmé, že už jsme se do semifinále dostali před nějakou dobou. Všechna proroctví o konci času se nám plní před očima. To nás ujišťuje, že se Ježíš Kristus znovu vrátí. Skončím ještě jedním příkladem. Jaký je smysl života? Stejně tak se můžete zeptat, jaký smysl má letiště. Dá se tam najíst, napít, přespat, vyhrát auto, vyzkoušet parfém. To ale není ten důvod, proč vůbec letiště existuje. Na letišti jsme proto, že čekáme na letadlo, které nás přepraví do jiné země. Stejné je to s časem, který máme zde na světě. Co je smyslem, cílem života? Můžeme se tu najíst, vyspat, vyzkoušet parfém i vyhrát auto. Není to však smysl života. My tu čekáme na Kristův návrat. On je to letadlo, které nás přepraví vzhůru a společně pak budeme v novém světě, v Božím království. A že tomu můžeme věřit, je zřejmé díky biblickým proroctvím, která došla naplnění.